Tak dámy a pánové, pokud se chcete podívat, vozidla jste už viděli, ale teď můžete se podívat, jak vypadají někteří členové posádky, protože do některých vozidel nebylo vidět, a otevřená vozidla samozřejmě to měly možnost, ale ten průjezd byl tak velmi rychlý, jsme neměli čas dát dohromady. Dovolte, abych vám představil také žiry polotu, která bude posuzovat druhé části. Ta první část se podala dnes na autodromu Sosnové a druhé části tady na Staroměstském náměstí. Předsedou žiry je Valentin Zbiňovský, abych vám představil. Dále paní Věra Pecová, vám dobrý den. Historik Karel Herčík, kterého Boleslaváci znají, a pan Václav Zapadlík, který je čtvrtou součástí vozu. Tuto posádku posuzovat nebudeme. Ta pouze projíždí, odbliká si a já bych poprosil kolegu, který už sem bude jednotlivé vozy posílat. Tato posádka pouze projíždí. Zítra ráno v 9 hodin tady startujeme. Můžete se přijít podívat na Staroměstské náměstí a teď už pojedeme podle startovní čísel bez přilby, promineme mu to, startovní číslo 15, startovní číslo 15, motocykl Java 175, na něm Martin Mazač, sám samotný, tak můžeme posoudit jeho oblečení, to mu záleží samozřejmě, jak na porotě, nicméně já využiji té příležitosti a zeptám se na tu dnešní trať, jak se to zvládali v tom dešti, na tom Liberecku. No tak, na to, že jsme měli rozpočet, že nedá se takhle dostat. Jenom tak technicky, jak si to myslíte, to musíte zastavit? Ne, je to otočit a jízdy. Je to nebezpečný, asi policajti by neměli radost. Hrdy našich tří ručníků na tomto solovém motocyklu. Můžeme pozvat další vozidlo, máme posouzeno. Takže my vám děkujeme a držíme palce do té třetí etapy, která startuje zítra a pojede se do města Mánské Podhrady. V tuto chvíli startuje číslo 16. Startovní číslo 16, nesražený velovek z Podešti, evakuující film Vrchní prchni. A já bych rád vám představil, a zdravím, vozidlo vede Petřík David. Tak pojďte se ukázat tady jednak na kameru a jednak tady tento polotě, všimněte si toho úžasného zavazadla. Těch úžasných položek rok 1956. Jaký jste roční? Tak to opravdu to. Takže můžeme posoudit oblečení, ale myslím, že oblečení Velorexu je daleko, daleko důležitější. Takže my vám děkujeme. Vy jste ve voze vlhko neměl, předpokládám, za jízdy. Vlhko jste ve voze neměl. Tak trošku na nohy. Tak trošku na nohy. Já můžu nebýt. Dobře, ale vy ještě máte pozor, ještě to není všechno, až tady má tuto kuklu v barvě vozidla. Takže to je kukla pro úpravu do toho vozidla, tohoto vozidla, dovolíme ty cabrio. Tak i vám děkujeme. Tak Velorex. Startovní číslo 16, Velorex Oscar. Startovní číslo 25, v tuto chvíli pan Arturio Špor opět nám posunul kousek, my to narovnáme, až odjedete. Tak, toto je posádka, pan Atelio Škvor, a rád bych také ještě představil spolujezdkyni. Všimněte si tady ten zeskáta. Ještě ukažte tady takhle dopředu na kameru. Od rána ten účast drží. Nádhera.
Tak stačí podle posouzení přidělení bodů. Tak vy samozřejmě asi s vodkem ve voze jste neměli problém. Ne, u vás problém to v pořádku. Takže vy jste tento problém neměli. My vám děkujeme. My tady narovnáme ten koberec. Tak doufám, že nevzá ten protipohyb, že se nám to přísní. Můžeme tedy pozvat další posádku. Startovní číslo 26. 26. Tato posádka je ve voze MG roky 1950. Miloška Špar v tuto chvíli v úžasném oblečku představí svoji spověstiny. Ještě si ho nám můžete představit. Marie Janáková. Jste odkud? Takže ze západní Čech tato posádka v tomto kostýmu pojďme ještě společně se ukázat tady divákům a také na internetový přenos, na tuto kameru a pro fotografii, tak toto je posádka se startovním číslem 26. Pilotem je Miloška Špár a je osazen MG roky 1950. U koho šijete, to si řekneme později. Nezapomněl. Parapličko, parapličko, originál. Tak pozor, to ještě doplně. Paraplička ten dnešní samozřejmě je současný, ale je potřebný, aby dámě držel účest. Takže děkujeme, startovní číslo 26. A je tu s 12. BSA s Vladimírem Šulcem. Se spověstí. A my se přeneseme pomyslně do roku 1935. Všimněte si, jak se z tohoto desenkrady krásně vystupuje. V loni byl s tímto vozidlem, ale vy jste vlastně vozil zadku, že? Vy jste byl spojezdec, ano. Takže Vladimír Šulc letos v roli jezdce, jestli vás mám poprosit, kdybychom se ještě mohli společně tady podívat na kameru a kdybyste představil svoji spověstkyni. Dcera. Šulcová. Já to věděl. Další Šulcová. Tak s čím přijdete příště? No, považuji, že vezmu druhou motorku, 770, protože to třeba jsou nějaké z momenta, abych měl také stejný. Takže rodina Šulcová na příští rok vypalena, my to úžasnými BSAčky. My vám děkujeme. Ještě jednou si vykutáme start tohoto nádherného motoru. Nevím, už tak do vás trčíme. Tento vůz na rampu přivedl Karel Pečke. Vůz bych ohodnotil, že je tam dostatek místa pro dva, pozor i vzadu. Tak a to není všechno, přátelé. Pozor, já jenom tam dám sondu zvukovou.
Druhová souprava hi-fi, čtyřkanálová. Přitom přehrává MP3. Jinak je to soustruh klasický gramofon, natahovací. Tak jestli nám můžete ukázat i na kameru, i divákům, i porotě, sice to není podmínkou, tak já jsem řidiče představil navigátorku s pověstní paní. Marie, paní Marie, tady se můžeme podívat i na tento úžasný stroj, který stačí natočit. A ještě než se předvede posádka žíry, tak si tady můžeme hodit jednu skladbu. Vidíte, hrajete to ve všech polohách. Myslím, že autorádio tenkrát ani nebylo, že nebylo, potom ještě rádio ani nebylo možná. Ne, už bylo, v té době bylo. Tak vy se pojďte představit porotě. Sedmička, rok 1928. Já se do poslechnout tu desku. Naprosto čistý, nepoškrábaný, prostě pohoda. Tak vám děkujeme. Deska dohrála, akorát to vyšlo. No, nebyla tato BMW hezčí než ta soudobá? Myslím, jako rostomilejší. Ten zvuk motoru prostě nádhera. Děkujeme panu Pečkovým za hudební produkci. Je to odpálil tak ten gramofon takhle spát, takže to asi žádný antistres nemá. Tak. Zveme se další posádku, startovní číslo 23, pan Jiří Vítek s vozem Aero, rovněž vytrvalý účastník oldtimerů, ale i svatováclavský míst, Mladé Boleslavy. Tento vůz je z roku 1929, říkám to dobře? 39, ano, pardon. To vůz z roku 1930. Jak se tam do toho auta můžete vypadat, když to se koukám špatně. Tak a ještě bychom představili, zatím necháme pracovat pro tu, pak vám představíme i navigátorku tohoto vozu a my pak budeme sledovat, jak se takový to muž vejde do takového vozidla. To je přísná. Podle čeho šijete? Tak, zodpověděli všechny otázky. My se ještě podíváme tady dopředu na kameru. Já bych ještě představil spolistní paní. Vy jste tady v Mladé Boleslavi, říkám, jste byli na několika svatováclavských jízdách, na oldtimerech, jste tady často. Kolik už máte v Boleslavi pohárů? Nebo ocenění? Něco ještě. Tak vám děkujeme a přejeme vám hodně štěstí do zítřejší jízdy. Tak to jsou manželé Vítkovi, startovní číslo 23, vůz Aero. A teď všimněte si tu technologii, jo? Tomu se řekne, že pan Vítek si oblékne vůz a jede. Je nádherný. Děkujeme. Startovní číslo 8. Píše se rok 1958, protože na rampu přijížděl z Míly se Stanislavem Ludvíkem pod kapotou Google motor v objemu 2639 kubických centimetrů. Tak. Třeba souhněte. Tak posádka se bude nejprve představit.
tady porotě, která hodnotí oblečení, jak pánové jsou doladěni k tomuto vozidlu, který byl vyroben v roce 1958. Jsem ten automobil nechal zrenovat přesně podle certifikátu, jak jel 12.58. Já tady ukážu ten certifikát, který má tento vůz, tak jak byl v roce 1958. Tak, půjďte si tento doklad. No a ještě bychom měli představit navigátora, takže půjďte sem také před vůz. Tak kolega už se představil. Tak a vy? Václav Ondráček. Václav Ondráček, dlouho spolu jezdíte? Velice čerstvý. Velice čerstvý, ale já když vidím tam ten zelený Austin, tak tam pan řidič není každou etapu, vy takový nejste. Dobrý nejsme. Děkujeme, gratulujeme a přejeme hlavně hodně štěstí do té zítřejší etapy. Přejeme si, aby tolik nepršelo jako dnes. Děkujeme, nashledanou. Zítra ráno 9. Startovní číslo 10. Tentokrát se píše rok 1930. Je to vůz Praga Cabrio. Vždycky při těchto nájezdech, jak ta rampa se vždycky zahoupá, popraská trochu, ale zadíte vždycky všechno v pořádku, vám se dali vám kouká. No, tenkrát se tak jezdilo. Tím jsme si představili pana Václava Průku, který se přihlásil do soutěže elegance. Od kaníšek přes podkolenky, všechno tam bylo, všechno. Tak pan Václava Průku s vozem ještě představíme diváků a na kameru. Vy rovněž nejste poprvé v Mladé Boleslavě, už jste tady byl v minulosti. Kolik takových krasavců ještě máte doma? Ty. A jaké? Pega, Pico, nebo se na to zase sebou. To pom, Pipi, to je, ty. Ale tohle je největší. Tohle je největší. To je asi vaše největší štěstí. To je. To je větší záležitost. Tady vás zapnutá. Tak to je číslo 10. Volant máte tady. Startovní číslo 19 se nám tam připravuje. Takže děkujeme a přejeme hodně štěstí zítra. Aby ta střecha zůstala sklopená raději. Měli jsme všichni rádi lidi, že se tu zůstane složený startovní číslo 19. Tak to je Tatra z roku 1936. S tímto vozem opět do Mladé Boleslavy přijel Tomáš Malan, kterého tímto zdravíme. Je vidět, že Concours Elegance spolu nedělají poprvé, že i ta pravidla, jaká jsem, na to se potom zeptám. Můžete se představit nejprve porotě. Jenom doplním, že se píše rok 1936. My se budeme teď soustředit na toto vozidlo. Tatra 70. Motorem objemu 1688 kubických centimetrů. Tak, porota již posoudila, my se teď budeme představit divákům a také na kameru pana Malana se představil, teď se zeptám na spolistí. Mám dál.
Tak já jsem si chtěl zeptat, jestli nějaké pravidlo, když se jde dálně otevřít vedle odvozu, jestli se chodí před vozem nebo za vozem? No ale třeba byste mohla znejistit, že by vás měla stále na oči. Ty to je manžel, ale kdyby to byl někdo cizí. Je to rozumím. Já se na to zeptám a příští rok si to povíme. Malanovi, startovní číslo 19. Děkujeme, zítra se těšíme na shledanou. Startovní číslo 24. Vůz Opel Kapitán, vedený Jiřím Poživelem. Vůz z roku 1939. Kubatora 2,5 litru, dobrý den, pojďte sem k nám nejprve. Před porotu, před žily. Děkuju. Tak, teď budeme posuzovat oblečení. Nádherný široký druh. Tak, porota má již jasno. My se teď budeme představit divákům, jak tady v tomto deštivém cíli, tak i na internetovém synosu. Pan Jiří Poživil, kde byste se dostal k tomuto vozidlu? Jaké je jeho historie? Jeho historii tohoto vozidla neznám. Vozidlo jsme koupili loni na jaře od jedného provozní. Takže teď si užívá ono vozidlo, měli. Děkujeme. A zítra se budeme těšit. Nasledanou. Já bych si dovolil domluvit svému pověstce pana Františka Bahalu, což je redaktor prestižního veteránského časopisu Ains Classic, což tady v publiku dělá dokument Ains Classic, který je to článek. Budeme se těšit na ten článek. Tak děkujeme, startovní číslo 24, to Opel Kapitán Jiřího Poživila. Psal se rok 1939, ale my teď půjdeme do 50. let, startovní číslo 42, Angela Lindrovi, domácí posádka, valdolesnanská posádka, samozřejmě Škoda Felicia a do 1960. Myslím, že dostávám trošku do seriálu Vyprávy. Pešníkem. Ano, šustňáky, ale já se podívám do vnitřku vozu. Tam je všechno úplně nové. Modrobílá kůže, ale to není kůže, to byla koženka. Ale nádherně, nádherně zredalováno, uvnitř a velká kalkulačka na propočítávání času. Manželé Lindrovi se budou představit také divákům.
také těm, kteří se na nás dívají teple domova, úžasné šestkáky. Vy jste to našli. No, vyhrávali jsme skříně u babička. No a jak jste dneska absolvovali, co ten déšť? Byl docela v pořádku. Nezatýká. No, zatýká. No, místy. Tak, my vám děkujeme, přijme šťastnou cestu a zítra ráno se budeme těšit opět. Nashledanou. Startovní číslo 42, Novomoslavská domácí začátka Manžela Lindrovi, s vozem Škoda Felicia z roku 1960. Tak to byly šustňáky, co je další posádka, která teď přijíždí na rámku startovní číslo 44. O rok mladší Škoda Felicia Milana Zachaře, objem motoru 1089 kubických centimetrů. Tak, tady to vypadá želaný barvy vozu. Tak, pojďte se nejprve představit odborné porotě. Píše se rok 1961. No, teď to vypadalo, že budou muset ukázat to psa kapes, ale dopadlo to dobře. Tak, pana Zachara jsem představil, teď je představit ještě z pověstkyni. Zachařová Lenka. No, já se radši ptám, protože už jsem spolu několikrát takové poupa, že, no, co si umím povídat, tak jezdíte spolu, vy tady také nejste poprvé, pokoukáte. Jedete všechny ročníky, no a dneska jak jste přežili to v pojůře? Stejně i ta svému cechou manžele Zachařovi. Rovněž zítra se těšíme na viděnou tady na této rampě. Teď půjdeme hodně zpátky do historie. Do roku 1915, tak tady bude těžké rozhodování startovní číslo. 2,4,5 litru objemu motoru. Vůz Braxton Knight, typové značí, typové označení. A to je ta, jak jsem tady říkal, pas na stopařky. Tak jak se asi oblékali v roce 1915, se teď přesvědčíme společně ze žiry, která toto hodnotí. Vůz s jistotou vede Michal Fleischer. Tak, ale já jsem říkal 1915, ale to 14. Zase mi to dali špatně. Vidíte to, já to musím někde vejš. Tak pojďte se představit také diváků, kteří tady v dešti čekají na tuto část. Tak vás jsem představil, ještě představili z pověstkyni, takhle ještě na kameru, kde jste kousek na pevnu. Vám to taky slyší, ale se nám dáma dáma. Tak Fleischerové, dobrý, může to tak říct. Prosím vás, tento úžasný vůz, od kdy jste mali tady, jak dlouho už má překvál tento ten od? A odkud jste dovolili? A jak jste ho zapověděli? Na aukci. Cíleně jste šli do něj? Cíleně, ano.
Takže teď se prohání ten asi nikdy v Evropě, ty to vozy asi nejezdí, nebo jezdí? Jezdí, nebo je právě, právě se taková voz, a na tím trhu to přesně. Tak už víme, už jsme chvícejší, odkud ten autobus pochází. Já děkuji Mažinu Fleischerovi. Paní bude zase umístěna dozadu, do kočáru, protože ta výstavba nebo ta nástavba toho vozu to tak připomíná. Takže vůz přijel zdaleka, byl přivezen zdaleka a šíří slávu americké automobilky uprostřed Evropy na zapršeném Novozelské náměstí. Tak děkujeme, zítra se budeme těšit při startu na viděnou. No, ten úkol na finále. Tak, další přistávka, další přistávka, startem číslo 4. Je to Praga Alfa z roku 1923 a tento vůz vede Miroslav Krejsa. Jste si všimli, že jsou pouze dveře na druhé straně. Tak a s cigaretkou, se špičkou. Tak teď si připomínáme, jak vozem, tak oblečením roku 1923. My se teď budeme ještě představit tady divákům na to posádka. Pana Krejsu jsem představil, ještě představíme dámu, paní. Tak si, co to koupíte? No, mají slínka. Ale je to na efekt, kdyby... Prostě to nemusíte, že máte. Ale je to úžasné. Tak v tomto vozu jste přišel jak, zeptám se? Já jsem koupil nový typ, který jsem si viděl čekal, jestli jako dostal, dobížel nějaký takový vnímání, který na vysvětšení, že to bylo tak, na to si koupil já. Pohled, že to bylo hodně potřebovalo, ale to se bylo mnohem, že to bylo mnohem fakt, ale rodina. Takže je to rodinný poklad. Děkujeme za informaci, vám zatýpal SMS-ka, tak můžete pokračovat v jízdě, děkujeme. A teď ještě uvidíme start. No myslím, že hodně z nás by dnes to bylo pěšky. Klasika zádech. A už to nenastartuje. Takže rodný vůz, rodný Krejsových, že zítra se budeme těšit na viděnou. Startovní číslo 30. Pan Jiří Janošek. Vozem MG z roku 1955. Tak i vy se pojďte představit po rotě. Píše se rok 1955. Pověstně pouze zátěž, nebo zamazadlo, nebo jak se to řekne. Tak já se poslechnu, co se děje vevnitř. Svýho učilová hudba. Tak. Porota. Má zhodnoceno, my se s panem Jiřím Janoškem budeme představit tady přítomným divákům. I vás se zeptám, kde se k takovému úžasnému vozu dalo přijít.
Belgii na to auto závodilo Le Mans, rozbili ho v roce 57 a od té doby leže. Jak dlouho lezlo? Dílo to do roku 90. Vy jste ho odjel jako vrak? Jako vrak. A já jsem si pro něj a dal jsem ho tak. Hezky jste ho dal dohromady. Krásně odjel. Pan Jiří Janošek. Děkujeme. Startem číslo 30. Mají všechno, mají hudbu. Pomalu, pomalu, teď nám to tady napotrhal. Jo. A já jsem už to někde. Takový číslo 53. To je NG z roku 1973. Plus první rok se svým spověstcem, tak takhle, přátelé, si pamatujeme roky. 1973. Tak pánové, pojďte, já vás představím také tady předvozem, aby diváci vás viděli, tak pan Hlok po mé pravé straně, volám také napravo. Na spolu, jsem těří spolujezdkyni, ještě představíme spolujezdce. Lubomír Táli. Tak Lubomír, ten navíc, jak naviguje Lubomír? Docela dobře na to. Je to zatím. Divá se zeptám, jak jste k tomuto vozu přišel? Vozu to je dovezeno z Anglie, ale to jsem ho tady. A už je zrenovované, nebo jste si za tu práci? Dal jsem si tu práci. Takže jste přivedl tak trošku vrak. Tak trošku vrak. A vidíme z toho krásné vozidlo, píše se rok 1973. To je posádka s číslem 53. Děkujeme a zítra se budeme těšit na startu. A v tuto chvíli píše se rok 1964. Škoda 1000 MB a přijíždí pan František Svatý s tímto vozem, který vypadá, když vyjel z fabriky. A já myslím, že mohu už prozradit, že pan Svatý je nejstarším účastníkem Old Time Red Bohemian. Loni to byla paní Šulcová, letos byla překonána. Tak, vy se pojďte představit, vracíme se do roku 1964. Škoda 1000 MB, rok 1964, ještě vás tady představíme na kameru a divákům. Vy jste manželé, jak už jste prozradil, už spoustu let. A toto vozidlo, vy jste tady první majitel? První majitel, ano. První majitel roku 1964, od listopadu. S ním jsem navštívil Rusko, Ukrajinu, byli jsme v Belgradě, v Kyjevě, o měsíc. A s tímto vozidlem? S tímto vozidlem. Kolik má najeto? Má 400 tisíc, 25 kilometrů najeto. Tak to je úctyhodné. Na Rakousko, navštívili jsme Dánsko, Berlín několikrát, Jugoslávii nepočítaje, Bulharsko, Rumunsko. Zase jsme se vraceli do Jugoslávie. No. Byli jsme takový, jako, je to náš rodinný příslušník. Rodinné vozidlo Škoda 1000 MB,
to je rok 1964. Mohu se zeptat, dáváš ročník? No, já jsem narozený 2.12.1903. Nejstarší účastník letošní soutěže, to je přijeme pevné zdraví a zítra se s vámi budeme těšit opět tady v prostoru cíle na shledanou. Na shledanou zítra. Tak tomu se říká historie vozidla. Tak děkujeme a přijeme zítra, pokud možno bez deště, absolvovat tuto soutěž. A jsme tady v závěru. Poslední vozidlo, které bylo časovou kontrolou, startovní číslo 20, jsou manželé Horvátovi. Letos poprvé s vozem Aero rok 1936. Toho si vendulovaš, tohle se nedočkáš, už se sem líkneš. Tak dovolte, aby vám představil manžel Horvátovi. Ale slyším to. Tak děkujeme, teď představíme posádku i s tímto vozidlem vám divákům, jak na internetu, tak i tady v dešti. Jsme rádi, že jste s námi vydrželi, ale ta cesta byla dosti náročná. Ale teď si můžeme prohlédnout tento vůz bez střechy, ale vy jste bez střechy prý jeli. My jsme jeli. Při jaké rychlosti, čím vyšší samozřejmě, tak to obtékání je daleko lepší, ale kdy do toho vůzu začne pršet? Jak je rychlosti? Pak už ne. Vendula Horvátová, časoměřička, proč jsme tady tak dlouho čekali? No tak uvidíme, jak to dopadne. My jsme tady zaskočení všichni. Takže manželé Horvátovi uvidíme zítra, až se bude počítat čas, jak to všechno dopadne. Jinak především ročníci a na Svatováclavské jízdě jsme viděli se Škodou Felicí s kabrioletem. Dnes po stovkách hodinách práce se projeli s tímto novým vozem. Už měl je to volně, ale nebylo to podle majitele vozu nastavovat až tak úplně technicky dobré, takže 30. ročníku jsme se konečně dočkali. A ještě jedno vozidlo čeká na renovaci. Bude příští rok to nové vozidlo, můžeš nám prozradit, co to je? Jedná se o Z9, údajně výstavky měla být jediná na světě. A má německý papíry s tou borbicí. Tak se ne? Ne, když si to ukazoval v němčině. Jo, protektorátní technika, tak to jo. Takže děkujeme. A zítra ráno. Zítra ráno se budeme těšit. Tak pokud nás vidí krste smog, úslotu startovní číslo 55, tak tady se píše rok 1978. Hippies už je dávno pryč, ale přesto. Tak tento vůz Lotus Elite z roku 1978. Má vlastní vlasy, ale i zkouška vlasů teď proběhla, jestli nemá paruku. Tak teď jsem se dozvěděl, že otec se synem, ti dva, táta měl stejně dlouhé vlasy jako má syn a kalhoty si podědili. Tak pozor, prezident jury jde hodnotit.
Tak v tuto chvíli pan předseda hodnotil odstín barvy vozu na kalhotách. Kdyby jen od vás stupně se odchýlil, je to špatně. Tak pánové, pojďte se také představit. Tak jsem to pochopil, že tady otec a syn. Ano, ano. Vy už jste tady po třetí s tímto vozidlem. Mě na tom fascinuje, že už tento vůz je veterán. Tak je to veterán z roku 1978. A vlastně tyhle typ automobilů byl představen do roku 1975. Maximálka přes 200 km hodině. Kolik jste s tím jeli maximum? No tak já myslím, že to šetříme. Že nejezdíme přes 200 km hodině. Tady ho došetříme, no a co tady má, nebo vy jako syn, co máte pod tátovi na sobě? Vlasy ne, ty jsou vaše. Vlasy jsou moje, ale táta měl taky tak dlouhý možná. Ty další a jinak byly oblečení, krom bod, který mám po dědovi, tak už byly pod tátovi. Jezdí celá rodina, Hladíkovi, Slavku se, děkujeme. Děkuji pánové a doufám, že se šťastně shledáme zítra odpoledne cíli třetí etapy a celého závodu od Tajner, Bohemia a Rallyu. Šťastnou cestu. Hippíčka, radar. Tak je to všechno, protože jsme viděli druhou část soutěže Concours Elegance, která je součástí pouze od Tajner, Bohemia a Rallyu. Není to povinnou disciplínou, je to, jak se říká, navíc. Půl osmé začíná, což je za půl hodiny, rozprava na zítřejší etapu, která povede z Mladé Boleslavy do Poděbrad na kolonádu a potom se posádky zase budou vracet zpět na Mladou Boleslav. Itineráře dostanou až zítra ráno těsně před startem, takže nemají možnost studovat cestu, studovat trasu. Přiznám se, že ani já nevím, kam všude jedou, takže uvidíme, jak se nám budou vracet. Já poděkuji v tuto chvíli také Polotě, která se účastnila této druhé části, předsedou Valentin Zmiňovský, paní Věra Pecová, historik Karel Herčík a Václav Zapadný. My vám děkujeme. No a my děkujeme vám, že jste tady vydrželi tom dešti a ten dnešní náročný den pro nás končí, pro posádku ještě ne, protože ještě čeká rozprava na zítřejší den, kdy se zhodnotí ten dnešní, budou se řešit připomínky a další návrhy. Takže vám děkujeme a zítra ráno v 9, pokud budete jen čas, tak nastavenou, anebo při dojezdu do cíle, což bude někdy o 15. hodině. Časy budeme samozřejmě přesvědčovat. Nastavenou.